Não, não é, não. Ah, não. Je to smrdí, že Ne. teplá. Ne, není hele teplá. Ten pocit, když si žehlíš ve videu Ty vlasy. píče, ty s ním ale spálila. Počkej. Pálí to. Počkej. Ne. Jdi do piče. Tak to bude sexy videjko. Už to stopla? Ne. Shit. No. To je větší. Jo. Zajímavý. Zajímavý. Jo. Zajímavý. Ano. Takový záchod. Nebo co když natáčí záchod. Kurva, au. To je lol. Teď mi cinka. Jak si těhlí v lásky. To dám taky do toho videa. A to jsem já. Taková Terezina mašlička. Jsem ďábel. Jak se usmává, jsi tak sladký. Víš, já to se toho natáčela. Já se píču, já se spájela žahličku. Jsi tak, kurva. Tak jsi špičo. Jo. Me next to you. You know about me. Yeah, but you. Tak já zase jdu. Čauko. Pa, pa.